Dobrý den, dovolte, abych vám představil originální pouzdro pro Stylus 1, Stylus Soft Case. Prodává se jenom v černé barvě, takže v této variantě. Ve spodní části je z koženého materiálu, uvnitř je vypolstrován. A to z důvodu toho, aby fotoaparát určité části při transportu, aby se vlastně nepoškrábaly a neponičily, jako je například displej. Zde mám fotoaparát Stylus 1, který se tam vkládá velice jednoduchým způsobem. Vždy vlastně musíte dbát na to, aby v této zadní části byl displej a při přiklopení zadní části a zde umístěného magnetu, který přilne, je fotoaparát velice bezpečně zabalen a dá se uchovávat v baťohu nebo v tašce a je ochráněn proti poškrábání. Takže tohle je brašna, originální brašna Stylus Soft Case.